kteří hráči jsou nejvíce nedocenění, to vám řeknu v dnešním videu, ale zároveň pro vás máme zlevněné lístky na už vyprodaný zápas Brazílie proti Česku v Praze. Všechnou info budete mít v popisku pod videem, tak tam mrkněte na detaily a najdete tam všechno podstatné. V dnešním videu si ale ukážeme nejvíce nedoceněné fotbalisty, abychom jenom nekritizovali, protože minule jsme ukazovali přeceňované, no a teďka ukážeme i ty nedoceněné. Někteří z nich si zkrátka zaslouží více pozornosti, než momentálně dostávají. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal Netradičně TV. Jo a mimochodem, pokud chcete další podobné žebříčky, tak tam dejte 2000 lajků, takže klikni na like a můžeme pokračovat ve zbytku videa. 20. místo, Kolašinac. Levý bek Arsenalu přišel z německého Schalke zdarma, protože mu skončila smlouva, ale z mého pohledu je to momentálně jeden z nejlepších levých beků na světě. Občas má sice problémy v defenzívě, ale mít z pozice beka 8 asistencí, a to sezóna ještě ani zdaleka neskončila, je úctyhodné číslo. Na 19. místě dostane prostor José Jiménez Atletica Madrid. Uruguajský stoper je ve stínu svého slavnějšího kolegy Godína a nutno říct, že po právu, ale na druhou stranu postupně roste, momentálně je mu pouze 24 let a nenajdeme ani teď příliš mnoho kvalitnějších stoperů. Jsem zvědavý, jak dlouho ho v Atletiku dokáží udržet. Hned takhle v úvodu možná přichází trochu kontroverzní hráč, Mateo Kovačič. Ale přestože souhlasím s tím, že je správně kritizovaný za současné výkony v Chelsea, tak je to z mého pohledu kvůli tomu, že hraje na špatném postu. Nikdy z ní nebude kreativní záložník a mnohem více by mu pasovala role Jorginha, hlouběji ve středu pole. Vidím v něm ale obrovský potenciál a do 2 let klidně může být jeden z top defenzivních záložníků na světě. Má podle vás Kovačič na základ nějakého top klubu a kde je jeho ideální pozice z vašeho pohledu? Dejte mi to vědět do komentářů. 17. místo a barcelonský klenot Arthur. Do Katalánska přišel před sezónu z Brazílie a upřímně jsem ho vůbec neznal, protože brazilskou ligu přirozeně nesleduju, ale co jsem viděl v dresu Barcelony, tak jsem přesvědčený, že se jedná o budoucího top záložníka. Práce s míčem, přehled ve hře a schopnost jednoduchým řešení vybruslit ze složité situace se podobá Xavimu a jeho budoucnost vidím právě v této pozici. Neočekávám od něj příliš mnoho gólů ani asistencí, ale pro zálohu Barcelony to bude dlouhodobě nepostradatelný hráč. 16. místo a oblíbenec Vilka a Mauricia Pochettina, korejský Universal Son. Do Premier League přišel s luxusní bilancí, ale první sezónu vyhořel. Dokonce nedávno v rozhovoru potvrdil, že se po první sezóně chtěl vrátit zpátky do Německa, ale zůstal na žádost Pochettina a dnes už patří k nepostradatelným hráčům Spurs. V letošní sezóně nazbíral 16 gólů a 9 asistencí. 15. místo a jdeme se podívat do Itálie, konkrétně do Neapole, ve které působí polský záložník Zielinski. Po příchodu Ancelottiho dostává pravidelně šance v základní sestavě a v drtivé většině zápasů, ve kterých jsem ho viděl, na mě udělal velice příjemný dojem. Dokonce ho řadím výše než jeho spoluhráče Alana, který je mediálně známější. Při 14. místě se vracíme do Španělska, konkrétně do zálohy Atletica Madrid, kde působí Koke. Oni jsou už sice všeobecně ví, že je to kvalitní hráč, ale přesto mi přijde, že je trochu zastíněný tím, že hraje v Atletiku. Jedná se o dokonale vyváženého záložníka, který je kvalitní jak směrem dopředu, ale zároveň je velice silný také defenzivně. Na rozdíl od některých ofenzivních hráčů Atletika je také produktivní, takže si myslím, že by si zasloužil mnohem větší pozornost, než která mu momentálně je dávána. Ano, i na 13. místě bude střední záložník. Ale Aaron Ramsey je podle mě jeden z top záložníků, pokud ho dáte na správné místo. Vždy mi přišlo, že je trochu limitovaný Özilem, protože právě post ofenzivního záložníka mu sedí nejvíce. Ve dvoučlenné záloze je nedostatečně pozičně disciplinovaný a může propadávat, ale pokud ho dáte do záložní trojice, získáte energeticky nevyčerpatelného hráče, který je navíc gólový. Od příští sezóny bude hrát v Juventusu, pro který to bude podle mě obrovská posila a myslím si, že až tam ukáže, jak moc kvalitní je. Nepochybuji o tom, že bys tam probojoval do základní sestavy. 12. místo, Diego Godín. Konečně zase nějaký obránce a sice nepochybuji o tom, že by někdo neoceňoval Godína, ale podobně jako u Kokeho mi přijde, že kvůli tomu, že hraje v nevýrazném Atletiku, tak se mu nedostává takové pozornosti. Dlouhodobě to byl pro mě nejlepší stoper na světě a i když ho v mých očích momentálně přeskočil Van Dijk, tak stále patří Godín do top trojky.
11. místo možná někoho z vás překvapí, ale je to Raheem Sterling z Manchesteru City. Když se podíváte na jeho čísla, zjistíte, že jen málo který hráč mu může konkurovat. Po příchodu Guardioli šel extrémním způsobem nahoru, ale teď byste jen těžko hledali lepšího křídelníka. Dává góly, přihrává na ně, neustále je v pohybu, aktivně presuje a je silný v kombinaci. Fuha, jen velmi, velmi těžko bych momentálně hledal lepší a komplexnější křídlo, než je právě Sterling. Ten týpek má prostě úplně všechno. A jaký je na to váš názor? Je Sterling nedoceněný? Případně jaká pravá křídla považujete za lepší, než je právě Sterling? A napište klidně i důvod proč, ať to má zase nějaký smysl. Začínáme první desítku a máme tady prvního brankáře. Keylor Navas byl několik let jedničkou Realu Madrid, ale neustále se řešilo, koho do branky Real koupí. Dlouhodobě to byl De Gea, nakonec se podepsal Courtois, ale vždy mi u Navase přišlo, že Real vůbec nepotřebuje lepšího brankáře. A naopak by mu měli projevit větší respekt, když je v těžkých chvílích několikrát v Lize mistrů podržel. Za mě je i momentálně lepší než Courtois, pouze proti němu hraje věk. 9. místo, Sergio Aguero. Nejlepší střelec z historie Manchesteru City, ale zároveň hráč důležitých zápasů. To je něco, co na velkých hráčích vždy dokážu extrémně ocenit, pokud dokáží ty svý nejlepší výkony předvíst v těch velkých zápasech. Pro mě je tohle naprosto klíčová vlastnost velkých hráčů a Aguero už ukázal nejednou, že to umí i ve velkých zápasech. Pokud vynechám Messiho s Ronaldem, tak v konkurenci normálních lidí je pro mě Aguero společně s Kaneem a Mbappem nejlepším útočníkem na světě. 8. místo a jestli si někdo zaslouží dlouhodobou chválu, je to Azpilicueta z Chelsea. Jeden z nejvíce univerzálních hráčů, kteří ale zároveň dokáží hrát na velice vysoké úrovni na několika postech. Bylo vtipný, když jednu chvíli byl nejlepší stoper, pravý i levý back v kádru Chelsea, právě Aspi. Směrem dopředu vám toho sice tolik nedá, ale vždy víte, co od něj můžete očekávat a svůj standard směrem dozadu si vždycky udrží. Co se týče defenzivní stránky, tak jeden z nejlepších backů na světě, pokud ne ten úplně nejlepší, bohužel na backa, nebo respektive na moderního backa mu chybí ta ofenzivnější stránka. Ale myslím si, že ve tříčlenné obraně je to jeho naprosto nejlepší post. 7. místo a klíčová postava Juventusu. Ne, není to Ronaldo. No, respektive, Ronaldo je samozřejmě klíčová postava Juventusu, ale máme tady ještě někoho jiného kromě Ronalda. A můžeme se bavit o jeho gólech, ale nebýt zataženého tvůrce hry Pjaniče, hra Juventusu je poloviční, a to doslova. Takže právě Pjanič je pro mě na 7. místě, co se týče nedoceněných hráčů. Je to samozřejmě dané skladbou záložníků v Juventusu, kde jsou převážně atletické typy hráčů a možná i proto Pjanič tolik vyniká, ale to nic nemění na faktu, že bez Pjaniče chybí Juventusu ten klíčový díl skládačky při přechodě do útoku. Postupem let se hodně změnil a totálně transformoval svůj herní styl od doby, kdy to byl jenom hráč, který uměl kopat přímé kopy. 6. místo je asi jméno, které tu příliš fanoušku nečekalo. Ale Tom Heaton je pro mě dlouhodobě jeden z nejlepších brankářů Premier League a nechápu, že golman s takto vyrovnanými výkony může být stále v Burnley. Ano, je mu už 32 let a teď byl skoro rok zraněný, ale už předtím, než se zranil, tak chytal fantasticky. Teď se vrátil a pouze navazuje na to, kde skončil. Pro mě jednoznačná jednička Anglie a pořád bych mu přál nějaký větší přestup do top klubu, protože 32 let na brankáře přece jenom není zas tak moc, aby nemohl ještě nikam jít. Neříkám, že to musí být klub, který hraje o Ligu mistrů, ale klidně si myslím, že týmy v druhém sledu v Itálii, proč ne, stejně tak ve Španělsku. 5. místo obsadí další hráč Juve, Joao Cancelo. Pro mě momentálně nejlepší pravý back na světě. Fantastický v ofenzivě a velice kvalitní také směrem dozadu. V Juve by měl mít podle mého názoru mnohem dominantnější pozici, protože i když můžeme říct, že Walker je lepší směrem dozadu a dokáže zahrát i na stoperu v tříčlenné obraně, tak komplexně mi přijde na pozici fullbacka lepší právě Cancelo kvůli podpoře do útoku a přesným centrum. 4. místo a kontroverzní Paul Pogba. Pod Mourinhem nepředváděl takové výkony, jaké se od něj očekávali a nedostával se tolik do poslední třetiny hřiště, kde je hodně nebezpečný, ale vždycky jsem ho bránil, že podmínky, které jsou okolo něj, nejsou ani zdaleka ideální, aby mohl předvádět ten svůj nejlepší fotbal. Po příchodu Solskjaera se to ale všechno změnilo, je nezastavitelný a konečně naplňuje moje slova, když jsem říkal, že jeho fotbal teprve ještě přijde. Kdo je podle vás momentálně nejlepší střední záložník na světě? Rozepište se v komentářích a klasicky mi dejte i důvod, proč právě daný hráč a klidně můžete i nějaký hráč mezi sebou srovnat. 3. místo a další defenzivní záložník. Musím říct, že defenzivní záložníci to mají s uznáním velice těžký a jinak tomu není ani v případě Busquetse. Jeden z mála hráčů, jejichž technickou kvalitu extrémně cením,
A způsob, jakým dokáže pracovat s míčem na malém prostoru, je neuvěřitelný. Styl, jakým dokáže přijmout přihrávku ve správném úhlu, čímž sebere proti hráči jakoukoliv šanci, aby mu míč vypíchl a následně dál cirkuluje míč, je ojedinělá. Ale protože to jsou atributy, které každý fanoušek nevidí, nikdy Busquets nebyl pořádně doceněný. Možná jenom fanouškama Barcelony, ale i u nich najdeme nějaký ty pochybnosti. Já jsem měl štěstí ho sledovat nejenom v televizi, ale i naživo a můžu vám říct, že je to naprosto speciální hráč, který je svým způsobem částečně nepochopený. Podobně je na tom i můj oblíbenec Fernandinho, který se umístil na druhém místě, ale v letošní sezóně jsem ho už několikrát chválil, takže jste to asi v tomhle žebříčku mohli očekávat. Naprosto komplexní hráč, který sice nastupuje na stejném postu jako Busquets, ale typově je úplně odlišný. Atletičtější, agresivnější, ale i on umí poslat finální přihrávku a míč mu rozhodně nepřekáží. Naprosto komplexní záložník a jak už jsem několikrát v této sezóně říkal, tak momentálně je to pro mě nejlepší defenzivní záložník na světě. První místo zaujme Petr Čech. Beru to čistě z pohledu Čech a Slovenska, protože v zahraničí je Čech dostatečně doceněný a někteří ho berou jako legendu, nebo spíš většina lidí ho bere jako legendu a někteří ho berou jako toho nejlepšího brankáře v historii Premier League, ale v Čechách se na něj neustále nesmyslně plive, řeší se každá jeho chyba a minimalizují obrovské úspěchy z minulosti. Z mýho pohledu je to třeba nejlepší brankář v historii Premier League, ale my se ho nedokážeme vážit, protože je z Česka. Tohle je prostě neuvěřitelný. Každopádně nic překvapivého. Čeští fotbalisté jsou všeobecně nesmyslně zhazováni, místo toho, aby je někdo podpořil. Za mě úplný bullshit, ale tohle už je... prostě bohužel česká mentalita. Tohle byl můj žebříček. Tak mi dejte vědět do komentářů, jak by vypadal ten váš, pokud bychom vybrali 20 nedoceněných hráčů. Zároveň nezapomeň, že v popisku máš možnost si koupit lístky na zápas Brazílie-Česko od fotbalového snu, ale zároveň na mém osobním účtu vyšel vlog, ve kterém jsem byl jen pár metrů od Messiho a ve videu je i soutěž o lístek na zápas Brazílie, na který byste šli společně se mnou. Odkaz budete mít v popisku a pro dnešek už je to všechno. Tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj.